Vizuální stránku stanic plánovaného metra D budou řešit výtvarníci. Rozhodla o tom rada města na svém zasedání. Podobu stanic budou řešit návrhy, které vyjdou z výtvarných soutěží. Bude to několik soutěží na každou stanici metra D, tedy na každou stanici zvlášť. Přistupujeme k tomu tak, jak je to ve stádiu rozpracovanosti, tedy nejdříve bude na stanici Pankrác a Olbrachtovu a budou vyzváni výtvarníci, sochaři, skláři, architekti. Celý projekt bude koordinovat známý architekt David Vávra. Ten byl nejdříve osloven, aby na podobě stanic sám autorsky spolupracoval, což odmítl. Architektům jednotlivých stanic ale poradil, aby své návrhy přetvořili tak, ať se do nich dá zasadit nějaký výtvarný prvek, který celou trasu propojí. Stanice by měla získat nějaké jedinečné výtvarné řešení, které ovšem závisí vždy na každém tom charakteru té stanice. A v současné době se připravuje vlastně řada soutěží, vyzvaných soutěží. Vstupy do těch jednotlivých stanic jsou někdy třeba minimální, někdy to, protože ta stanice má svoji architektonickou kvalitu tak vysokou, že její vlastně expresivita třeba je tak dostatečná, že půjde třeba někdy jenom o světlo, někdy to bude třeba zpracování výtvarného stěn. Návrhy budou hodnotit zástupci odborné veřejnosti, Národní galerie nebo Institutu plánování a rozvoje. Metro D počítá s 10 stanicemi z náměstí Míru do Písnice. Výtvarné návrhy zpracují 9 z nich a stát by měly zhruba 10 milionů korun. Podobu stanice na náměstí Bratří Synků navrhne zvláštní projekt, který počítá s celkovou proměnou okolí. Jan Varga, Televize Praha.